Ahojte, ahojte, ahoj, tady Pipi Pupi, Aneta a Maďa Baďa, tak vás zase zdravíme z postele a trošku se spolu protáhneme v postýlce, jo, tak jdeme na to. Tak Maďa Baďa si tady lehne. Jo, kdybyste náhodou hledali Bárlíčka, tak ten je tady dole pod peřinou, ale on se teď asi nechce ukazovat, no, on odpočívá. Tak třeba ještě vyleze, no, nebo uvidíte zase příště, jo? Tak, Aneta, ta si lehne takhle sem, na srdíčko. Maďa se taky uvelebil. A jdeme na to. Tak, když si takhle pěkně ležíme v postýlce, tak si pokrčíme jednu nožičku a zakroužíme takhle nožičkou a na druhou stranu, no paráda, chcete k tomu písničku? Tak jo, tak třeba jakou si dáme? Travička zelená, jo? Dobře, tak položíme a teď druhá nožička a u ty už bude písnička a zase kroužíme. Travička zelená, to je moje potěšení. A na druhou stranu, travička zelená, to je moje peřina. Výborně, povolíme. Tak, to je moje peřina. No, a jdeme dál. A když si smyslím na ní sednu a zakroužíme. Když si smyslím na ní lehnu, travička. A už tady máme Márlíčka. Vidíte, ukázal se vám zelená, to je moje peřina. A Márlíček se teď právě schovává pod deku. Se takhle zahraboší vždycky. No, už je tam. A jdeme dál. Tak a teď si pěkně procvičíme krček, páteř, krční. A když si smyslím na ní sednu, když si smyslím na ní lehnu. A kdyby to šlo, tak si dáme takhle ruce za hlavu. Takhle propleteme hezký prsty. Dáme si je takhle za hlavu. A takhle zvrneme hlavičku na chviličku. Travička zelená, to je moje peřina. Tak, no paráda. A teďkom se nadechneme a výdech přitáhneme a ještě dvakrát. Nádech, nadechneme, výdech přitáhneme, nádech, nadechneme, výdech přitáhneme. No paráda. No a teď si lehneme na jeden bok. Tak si opřeme si hlavičku. No super. Tak a zvedneme jednu nožičku a dolů. A ještě jednou a dolů. A naposledy a dolů. No paráda, vám to jde. A teď se otočíme na druhý bok a budeme to dělat na druhém boku. Vidíte na mě? Jedna nožička dolů. A zase zvedneme a dolů. A zvedneme a dolů. No vy jste šikovný. To je paráda. Teď si propleteme prstíky. Takhle přetočíme dlaně, nádech. A až za hlavičku natáhneme se. Nádech a výdech povolíme. Nádech natáhneme, i nožičky natáhneme. Oni nejsou vidět, ale jsou natažený. A povolíme. No paráda. A teď, kdyby to šlo, tak si dáme jedno kolínko k bříšku, když to půjde, jo? A druhý kolínko k bříšku. A takhle se pohoupáme. Tak. A zase si lehneme. A uvolníme těličko. Přikryjeme se peřinkou. A já vám zaspívám písničku. Co vy na to? Jo? Tak jo. Dobře jste se protáhli. No tak to ráda slyším. Jo. A ještě jedna věc. Napijeme se spolu vody, ťukneme si spolu na zdraví, jo?
Tak jo, protože voda je moc zdravá. Tak já tady mám připravenou skleničku. Tak na zdraví! Paráda! Teď se mi to bude zpívat. Tak a kdo by chtěl, může zpívat se mnou. A zaspíváme si tu travičku zelenou. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Když si smyslím na ní sednu, když si smyslím na ní lehnu. Travička zelená, to je moje peřina. Když se z jara začne pučit, nechci já se doma učit. Já doufám, že se vám líbilo cvičení i písnička. Přeju vám, ať jste moc zdraví, ať jste moc šťastný, ať se máte všichni rádi, protože já vás mám moc ráda. O, Pipi Pupiva vás taky moc ráda. Ona vám to sama řekne. Děti, mám vás moc ráda. A Méďa, určitě vám taky něco řekne. Děti, mám vás moc rád a jsem váš kamarád. A já jsem taky vaše kamarádka. I Aneta. Tak se mějte hezky. Maříček je tady dole pod peřinkou. No, vidím mu zádička. Tak, přejeme krásné dny. Ahoj.